jet do Krakova. To je přece úplně jasné. Pěkná kamera. Momentíček, hned to. Bude, jo. Ještě chvilku. Jo. Tak. Jednou v létě jsme seděli s bráchama v pokoji. Co to ten páníček dělá? Balí se do Madridu, ty ťulo. Je tam setkání mládeže. Pojedeme tak. No, tak jo. Jdu to omrknout. Já jdu taky. Kluci, počkejte. Nenechávejte mě tu, kluci. Kluci. No tak. Kluci. Ale ségra, prosím tě, neboj. Dívej! Batoh, všichni se tam nalezeme, pojďte. No nebojte a pojedeme s páničkem do Madridu. A tak jsem se tam dostala. Bylo tam spousta mladých. To bylo neskutečné. A taky krásná Sagrada Familia. No a... A tak nádherné mše svaté. A pak... Pak jsme přivítali papeže spoustou balónků. No, takže ještě pořád váháte, jestli jet do Krakova. Tak neváhejte a pojeďte. Mňau.